Policie, vylezte ven, nebo bude použít pes! Vylezte ven, nebo použiju psa! Lidi! Počkej na schody. To je ale svině zlá! To je ono! Hodně drží! Dobře! Hodně chlapečku! Výborně! Dobře! Sundej ho! Hodně chlapeček! Hodně! Dobře, jo? Se ho rozmazal. Musíš zavolat. Výborně! Policie, vylezte ven! Nebo použiju psa! Výborně! Lidi! Tak. Za dveřma asi. Dobře, drží. Výborně. Dobrý, podrž si. Jsi chlapec. To je